Jaké přání si vymyslela paní Marcela Čichovská pro svoji dceru Terezu? Chci splnit přání svojí dceři. Jak se jmenuje? Tereska. Tereza. Tereza. Chtěl jsem se vás zeptat na znění vašeho přání. Chtěla bych pro ní instruktorský kurz na lyžování pro dospělé, aby mohla učit dospělá lyžovat. Ona je vášnivá lyžařka? Ráda lyžuje. Není to problém. My Terezu pošleme na celý týden v hlavní sezóně, kdy jsou zpravidla nejlepší podmínky pro lyžování, do, nebojím se říct, největšího, nejluxusnějšího lyžařského střediska do Špindlerova Mlýna. Může být? Mm-hmm. Ona to tam asi zná, když je lyžař, byla tam, takže no, se tam vyzná. Asi tak... jo, jezdila tam ze školou, když měli kurzy. My ji tam dopravíme. Terezo, čekala jste to? Ne. Máte radost? Líbí se vám to přání? Hroznou radost. A z čeho největší? Je to jeden z mých snů, no. Tak... Opravdu? Mm-hmm. A vaše maminka nějakou fobii? Je něco, čeho se opravdu bojí? Víte no, o něčem? No tak toho je. Jo, opravdu. A co například? No tak pavouků, hadů, auta někdy. A se bojí auta? Opravdu? No tak někdy jo. Kdy? Když se jezdí rychle třeba, nebo když jde s někým neznámým. Tak se bojí. Hodně? A poprosím režii, aby nám pustila ukázku, kde se dozvíme zadání úkol. To tak občas tam, občas ne, ale vás se zeptám, máte nějakou fobii? Mám. Jakou? Výšky, rychlá jízda, hadi. Rychlá jízda, počkejte, jak to myslíte, rychlá jízda jako... V autě. Nebo v vy řídíte? Ne, právě že ne. Vy nemáte řidiče? Ne, já se bojím v autě. Jako spolujezdec? I jako spolujezdec. A když jedete v autě, kde tak se dáváte teda? Vzadu někde schovaná nebo... Vepředu, ale musí se mnou jezdit opatrně, pomalu. Kolik nejvíc? Tak manžel se mnou jezdí tak 80, 90, to je zodpovědný řidič. Jo, a i na dálnici takhle jede pomalu? Mhm. Asi to v tento okamžik nerada uslyšíte, ale vás čeká jízda. Ne. Ale jedna dobrá zpráva. Nebudete řídit, ale pojedete jako spolujezdec. Arco, dobrý den, jak dobrý se den. Cítíte? Hrozně. Já vás seznámím, to je pan Václav. Pan Vašek, tak dobrý den. Marcelo, pan Václav je, teď jsem se to dozvěděl, úplně nejlepší řidič. On je mistrem České republiky i mistrem Slovenska v rally. On vás teďka sleze, abyste se dostala do tempa. Abyste se dostala do té situace. Nemusíte řídit, jenom si sednete na místo spolujezdce. No. Jo? Nebo ne? Jo. Jo? Jo, jo. Ale můžu vám věřit? Helíte, no, jezdím rychle. Samozřejmě se může stát cokoliv. No ale vlastně jezdíte nejlépe. To nevyhrajete ten úkol, ale. A jo, vyhraju. Ježiši Kriste. Pane Bože. Ježiši, kam jsem se to sedla? Vy jste se zbláznili. Ježiši. Kolik to jdeme? Teď jdeme pomálu, asi 120. Ježiši. A to mi chcete říct, že pojedeme potom rychle? No, ohrozně. Já to dostanu do ruši, tak zku. Ježiši. Ježiši, kolikrát ještě? No, ještě musíme. Ježiši, tak aspoň tolik mě to chce. Mě hrozně to chce. Ježiši, kolikrát ještě pojdu? Ježiši, pan, už, ty jsi říkala konec. Marcelo, co se stalo? Já jsem strašný, já jsem se strašně bát. Je Václav bezpečně, je to v pořádku s Václavem? Já hrozně rychle, já už ještě pryč. No já mám teďka, musím se na ten úkol. Já můžu ven na chvilku. No samozřejmě, pojďte ven. To je hrozný.
Marcelo, ten úkol... Já vás takhle chytnu, já vám řeknu zadání úkolu. Zadání úkolu, v podstatě je to stejné, akorát, že pojedete v závodním speciálu, rally. Ale já vám řeknu, myslím si, že se v tom autě budete cítit bezpečněji. Jo. Budete mít i helmu, budete mít i kombinézu. Je to opravdu strašný. Půjdete do toho? Půjdete, Marcelo, do toho speciálu? Zkusíte to? A kdo bude řídit? Za sebou? Za sebou, no. My jste z České republiky nejlepší řidič. Lepšího nemáme. Věřte mi, že sehnali jsme toho nejlepšího. Aha, tak dobře, no. Uděláte cokoliv. Jděte do toho. Výborně. Tak pojďme. Takže teď vás čeká jízda v tomto speciálním voze. V tomto rally speciálu. Dvě kolečka. Akorát jedna špatná zpráva, pojede to trošičku rychleji. Ale zase máte mnohem lepší sedačku, máte tady ty trubky, můžete se držet trubek. Jo. Máte helmu. Marcelo, držím palce, čekám tady. Jo, ještě jedna dobrá zpráva. On jak pojede rychleji než předtím, tak to budete mít rychleji za sebou. Jo. No, to je dobrý, ne? To je výborná zpráva. No vidíte, tak zvesela jdeme na to. Václavé, zavírám dveře, odpočítáme a jedem! Václavé, první část úkolu. Cože? No, pěkně poslouchejte. První část úkolu máte za sebou. Jak si zvykáte na vůz? To je hrozný. Já vám to šunám, ať vás jde lépe slyšet takhle. Ne, co chcete ještě ode mě? Takhle, teď si nedělám srandu. To stejné, ale jdeme do lesa. Prosím. Do lesa. Ne. Jo. Žádné ne. Bariéry, žádné široké silnice. Ne, do lesa, jo. Pravý lesní rally. To je zadání vašeho úkolu. Ježíši Kriste, ale takže už je to všechno. Hned. Zase s Václavem. Ale půjdu tam pěšky. Tak to by mě v životě nenapadlo teda. Nikdy. Ani mě to nenapadlo, ani by mě to nenapadlo. Ne. V tom lese se pojede podstatně rychleji. Budou tam mnohem užší silnice. Myslíte si, že pojedete do Špindlerova mlýna? No jela bych ráda, ale myslím si, že nepojedu. Marcelo, tak jste připravená. No. Jste jo, připravená. Jo, důležitá věc. Poněvadž jste spolujezdec a spolujezdec vždycky v terénu, když se jede pravé rally, musí navigovat. Tady to máte přesně popsané, oni vám to údajně už tak nějak vysvětlili. Když tak, kdybyste vám něco nebylo jasné, zeptejte se ještě na poslední chvíli Václava. Potom už nebude čas, poněvadž Václav to rozjede. Důležitá, podstatná věc. Pojedete zhruba dvakrát rychleji, než jste jela na tom okruhu cvičném. Za 3-4 minutky jste v cíli. Čekám tady na věc. 3, 2, 1.
207. Jo, jo. Praváře 7. Pravá 7. Ježišmarja, ano. Kváke, pravá 2. Pravá 2. Prvá, prvá. Kváke. Pravá 7. Slouhá, váke. Levá. 4. Prvá, prvá. 30. Pravá 78. Prvá, prvá. Jo. Pravá 9. 120. Pane Bože. Cítíte? Hrozně. A navíkovala jste tak, jak jste, nezabloudili jste? Ne. A který kolo bylo nejhorší? Já jsem se moc nekoukala nahoru. Který kolo bylo nejhorší? To bylo to poslední, protože jsem ho tady točil jak blázen. Marcelo. Tady se mnou točil nahoru, je prdlej. Marcelo, já vám tady předávám symbolický klíč. Je. Klíč ke splnění přání. Díky. A poprosím vás do této kamery. Představte si, že je v té kameře vaše dcera Tereza. Co byste jí teď chtěla říct? No, že mám strašně ráda a že bych pro ně udělala určitě co.